Tématem dnešního kulatého stolu v rámci Národního konventu byl tzv. Druhý copyrightový balíček, který nám přišel z Evropské komise začátkem září. Obsahuje čtyři návrhy, které směřují k modernizaci autorského práva. V obecné rovině můžeme říct, že Česká republika modernizaci autorského práva vítá, protože samozřejmě v digitálním prostředí a v rychle vyvíjejícím se digitálním prostředí je potřeba změny dělat a přizpůsobovat všechny oblasti, včetně tedy autorského práva. Tou první z nich ucelenou oblastí je vztah producentů audiovizuálních děl, televizního vysílání a přeshraničního sledování televize nebo tzv. Panevropských autorských práv k tomuto audiovizuálnímu vysílání. Já se na tu záležitost dívám zejména z hlediska postavení evropských filmů, které prochází celý ten řetězec, počínajíc kinama dál. A celou dobu Evropská unie budovala vlastně diverzifikovaný trh, který v současné době je navíc poměrně bohatý, protože v posledních třech letech se v České republice nabízelo nejvíc evropských filmů od počátku 90. let. V současné době ovšem je jisté nebezpečí, že dopad této směrnice by mohl vést k výraznému omezení vzájemné obchodní výměny evropských filmů jednotlivých zemí mezi sebou, protože automatické prolomení bariér by vlastně negarantovalo na našem trhu, ku příkladu, možnost uvést ten film všemi prostředky, které v současné době využíváme. Zatím ta diskuze byla velmi živá, týkala se primárně vztahu mezi producenty audiovizuálních děl a spotřebiteli, nebo tím pohledem prostého uživatele a diváka televize, který se cítí být trochu omezován tím, že se nemůže nezbytně vždycky koukat na všechny zápasy Ligy mistrů anebo dívat se na Netflix, pokud je na dovolené v zahraničí. Druhá oblast se týkala takzvané směrnice DSM na Digital Single Market. Ta měla za cíl v rámci autorských práv ve třech podoblastech zjednodušit jednotný evropský digitální trh. Mě zaujala jako nejživější ta debata, která se týkala platform, těch míst, kde se schází obsah pro spotřebitele a zejména otázka, zda tyto platformy jsou či nejsou odpovědny za to, že jejich obsah na nich existující je v souladu s autorským právem. Tam, kde třeba Česká republika má určité pochybnosti, tak se jedná o návrh na zavedení nových práv pro nakladatele, respektive vydavatele tisku, nebo například na návrhy, které se týkají povinností poskytovatelů online služeb. Ve třetí části se to týká práva autorů na dodatečnou odměnu v případě, že například jejich autorské dílo je bestseller. Poslední částí toho autorskoprávního balíčku jsou specifická práva a výjimky, zejména pro slabozraké, nevidomé, případně potom výjimky pro knihovny, anebo vědeckou činnost a přednášky. Kde Česká republika může vyjádřit velkou podporu, to jsou iniciativy, které směřují k implementaci marrakešských dohod, tedy dohod, které se týkají handicapovaných lidí. Návrhy Evropské komise rozhodně jsou dobrým začátkem patrně velmi intenzivní diskuse. Rozhodně jsou prospěšné i pro spotřebitele. Musíme si uvědomit, že stávající legislativa evropská a tudíž i česká vlastně za ta léta, kdy se rozvíjí neustále technologicky i co do obchodních modelů, digitální trh zastarala a je proto zapotřebí právní úpravu přizpůsobit dnešnímu stavu. Samozřejmě na co Česká republika bude dbát, aby potom ten finální výsledek, kompromis byl vyvážený, to znamená, abychom měli vyváženou právní úpravu, která bude zohledňovat oprávněné zájmy a také respektovat práva a svobody všech dotčených subjektů. Zda je návrh komise dostatečný,
mohu říci, že je velmi odvážný minimálně, ale obávám se, že zejména v Radě ministrů, tedy mezi členskými státy, ten návrh vyvolá velkou diskusi a že rozhodně výsledek nebude v té podobě, v jakém komise návrhy předložila.